Dobrý den. Vítám vás u dalšího dílu Stačí zvládnout teď. Dnes bych s vámi ráda pozdílela to, jak jsem postupně začínala znovu jezdit MHD. Možná se vám honí hlavou, co ta Gábina blázni, vždyť jezdit MHD je úplně normální. No, ano i ne. Já jsem poměrně ještě nedávno ležela s těžkou depresí jenom doma, nikam jsem nevycházela, já jsem nebyla schopná ani telefonovat. Když jsem potřebovala jet ke své psychiatričce, tak mě odváželi rodiče nebo můj partner. Terapii jsem měla online. Když mi bylo později o trošku líp, začala jsem chodit na procházky, tak mě děsily zvuky. Fakt hodně moc jsem se bála lidí. Takže jsem ven chodila pouze se sluchátky. Ale při představě, že bych s těmi lidmi nasedla do stejného vozu a nemohla kdykoliv kamkoliv utéct, tak se mi dělalo zle, padala na mě úzkost. Na základě zkušeností z procházek jsem tak nějak pochopila, že pro mou nervovou soustavu by bylo hodně velké sousto, kdybych rovnou nastoupila do tramvaje, že bych to prostě nezvládla. A tak jsem si to celé rozkouskovala. Když jsem šla ven, vzala jsem to kolem tramvajové zastávky a jenom stála poblíž. Koukala jsem na to, jak přijíždějí a odjíždějí tramvaje, jak nastupují a vystupují lidi. A to stačilo. To byl třeba jeden krok. Pak jsem šla domů. Tohle jsem zkoušela několikrát po sobě. O několik dnů později jsem se odvážila zůstat přímo na ostrůvku a nedělala jsem vlastně nic dalšího. Zase jsem jenom stála, dívala jsem se na to, jak projíždějí okolní tramvaje a jak nastupují a vystupují lidi. Doma jsem si potom pustila relaxační hudbu. Já mám takovou svou oblíbenou. A jenom jsem ležela a představovala jsem si, jak nastupuji, jak to bude celé probíhat. Jak se otvírají dveře, jak já jdu po těch schůdkách, jak platím mobilem jízdenku, jak si sedám, nebo kde bych třeba stála, kdyby nebylo místo. Prostě jsem promýšlela každý detail, aby mě nic nepříjemně nepřekvapilo. Toto jsem dělala opakovaně několik dnů. A o pár dnů později jsem se stejnou hudbou v uších se odvážela do první tramvaje. Nejdřív jsem vyrazila hodně brzy ráno, abych se vyhnula většímu počtu lidí. A později už jsem začala jezdit i dopoledne, teď už jezdím i odpoledne. Takže jsem si to takhle postupně nadávkovala a teď už to zvládám. Přiznám se, že ještě bych to nedala bez hudby, protože ty zvuky mě opravdu hodně rozhazují. Ale jezdím. Takže dobrý. A myslím si, že toto se dá aplikovat na cokoliv dalšího. Že když člověk trpí nějakými strachy, obavami, úzkostmi z něčeho, z nějakého prostředí, může to být lékař, může to být návštěva obchodu nebo třeba návrat do školy, do zaměstnání, tak je dobrý si to podle mě takhle rozkouskovat, netlačit na sebe, protože když potom přijde první neúspěch, tak to člověka zase zhodí hrozně dolů. Ale když si to takhle postupně dávkuje, tak to na ní neklade takové velké nároky. Tak já doufám, že jsem třeba někoho inspirovala a děkuji, že jste tu se mnou byli. Opatrujte se a nezapomínejte na to, že stačí zvládnout teď.